Opět pohledy do krajiny a tentokrát s příslibem opravdu barevného podzimu. Pozastavme se nad tím, opravdu několik let ty barvy nám tak nějak moc nedali. Většinou to bylo nějaké takové opelichané, deštivé, mlhavé. Tedy přejeme krásný podzim, ale začněme hned tím, co asi bylo v tom minulém týdnu podstatné. Dozněl svatováclavský chorál a my se tak nějak povšechně budeme věnovat všemu svatováclavskému. Za mnou knihy, kolem mnou knihy, kniha rovná se vědění, kniha rovná se vzdělání a kniha pořád zůstává takovým tím nějakým základním zdrojem, tradičním zdrojem poznání. Máme dny různé a v tomto týdnu také den knihoven, takže já mírně postoupím k A.J. Matěchové a zeptám se, cože se to v tomto týdnu tady v knihovně dělo nebo dít bude. Dobrý den, tak jako každý rok probíhá týden knihoven, ten probíhá celostátně, to znamená, že ho mají všechny knihovny. A je to takové vyvrcholení celého toho ročního snažení. Čtenáři, co je pro ně důležité, se můžou registrovat na celý rok zdarma. To znamená, všichni ti, co ještě do knihovny nechodí, tak se můžou přijít přihlásit a budou mít registraci na rok zdarma. Pak další roky už si zase musí zaplatit. Navíc probíhá čtenářská amnestie, to znamená, jestli má někdo doma knihy, které tam suší 3 měsíce a je mu stydno nebo se s nima bojí přijít je vrátit, tak ať to udělá tento týden, ještě do konce, máme i v sobotu otevřeno, tak jako pořád, od 9 do 11 a bude mu prominuto. No a co ještě jsme nachystali jako mimořádného pro týden knihoven, je motto tento rok je čti, žij zdravě, takže jsme nachystali tady takhle za regály je výstavka knih k tématu čti, žij zdravě, to znamená zdravá výživa, sportování, každý si tam něco najde, můžete si prohlídnout knihu, si i půjčit domů. Pak tu máme rotoped, máme tu takové ty točící talíře, můžete si na nich zacvičit, balony, kde se dobře sedí, když se čte. To by bylo k tomu čtiží zdravě. Pak nás čeká ve čtvrtek beseda s panem doktorem Luštincem, ředitelem Krkonošského muzea v Jilemnici. A co bych ještě tak... A v pátek máme den otevřených dveří, to znamená, koho by zajímalo, jak vypadají sklady. Sem samozřejmě můžete i mimo den otevřených dveří do těchto prostor, do dospělého a do dětského, ale koho by zajímalo, jak to vypadá dole v regionálním oddělení, tam ty otočné sklady na knihy, tak se tam může zajít podívat. Celý pátek bude otevřeno. Dole ještě bude prodávání knih, knihy zdravotní, duševní kůra Zabůra, jsme to nazvali, a budou to knihy za 5 korun. Tak já poděkuju a protože jsme v takovém mírném skluzu a většina toho, co bylo řečeno prakticky před odvysíláním tohoto programu proběhne, tak já ještě sdělím, že pochopitelně do té knihovny můžete jít prakticky dle toho návštěvního řádu denně. No a teďkon k tomu všemu svatováclavskému. Říkal jsem kniha Základ poznání vědění, ale říká se také škola základ života. Jak tu svatováclavskou legendu anebo cokoliv z těch tradic přiblížit dětem, no tak to by pochopitelně měly umět paní učitelky. No a že to umí paní učitelka Lída Bachtíková, tak o tom není pochyb a my si to pustíme celé, protože ona ta trocha toho opakování pochopitelně má svůj smysl i pro ty jiné generace. Tedy Vaškův běh na Semilském ostrově a Lída Bachtíková. Sešli jsme se tady na počest zítřejšího státního svátku. Kdo má svátek? Václav! Václav, tak. A kníže Vratislav z mocního rodu Přemyslovců zemřel roku 921. Zemřel docela mladý a po něm zůstali 2 kluci, synové, Václav a Boleslav. Protože byli kluci malí, tak je musel někdo vychovávat. Václava, toho našeho, vychovávala babička Ludmila a Boleslava, jeho maminka Drahomíra, na něj dokukovala. Václav ten byl zbožný, vzdělaný, míru milovný. Boleslav byl taky šikovný, ale přezdívku měl ukrutný. A my se dozvíme za chviličku proč.
Václav starší, toho vychovávala ta babička Ludmila. A protože babička Ludmila trošku vládla a Drahomíra, mamka kluku, ta jí to moc nepřála, pak jí dala jednoduše zardousit. Ve středověku byly takové praktiky, že se prostě s ničím moc nepárali, když někdo nevyhovoval, skončil. Takže Ludmila zemřela, chvilku vládla Drahomíra a kluci pomaličko dorůstali. Kníže Václav, protože byl starší, tak nastoupil na trůn. Byl to schopný státník, dokonce vycházel i s Němci, byl míru milovný, nechtěl žádný války a Němcům, aby nás nechali na pokoji, za to platil. Dával jim docela slušnou výslužku, 120 volů. A volové to nebyla nadávka jako dneska. Ale když někdo neměl na koně, kůň byl vzácnější, tak si pořídil vola a ten vůl mu tahal dřevo, svážel z pole různý seno a takový věci prostě, výdobytky. Dostávali 120 volů Němci a ještě k tomu 500 hřiven stříbra. A to bylo hodně. No a to se nelíbilo tomu bráchovi Boleslavovi a říkal si, tak teda Vašku, tohle to ne, takhle za Němcema dolejzat nebudeš a já tomu udělám přítrž. Chtěl prostě se Václava nějakým způsobem zbavit. Pozval ho na svý hradiště do Boleslavy, tam spolu kluci povečeřili, řekli si co a jak, všechno probíhalo v nejlepším, pak šli spát, ale Boleslav, ten už měl najatý 4 vrahy, který si to s tím Václavem, jeho bráchou, vyříděj. Tak, Václav se vyspal a ráno se chystal do kostela na mši. Jde hezky volným tempem, najednou vidí chlapy v kápích, který se na něj chystali. Tak co Václav udělal? Začal utíkat, protože se chtěl zachránit, že jo? Přeci se nenechá jen tak zabít pro nic za nic. A utíkal, utíkal a chtěl se zachránit v kostele. Protože v kostele tam se zabít nemůže, protože kostel je posvátný místo. No jo, ale Václavovi se to nepodařilo utíct. A ti 4 vrazy ho před dveřma, když už sahal na kliku, tak ho probodli a chudák Václav v kaluži krve zůstal před dveřma toho kostela mrtvý. A my slavíme na počest tohodle toho zabití. Je to hloupý slavit na zabití, ale prostě svatý Václav byl tak významný, že slavíme státní svátek. Později byl Václav prohlášen za svatého. Lidé ho prosili o pomoc pro sebe, nejdřív, že jo, a potom taky pro český národ. A víte, jaká je pověst, co se možná stane? Až bude českému národu úplně nejhůř, až bude na dně, tak se otevře hola Blaník a svatý Václav vyjede se svým vojskem a český národ zachrání. A já jsem vám říkala, že ten svatý Václav teda strašně trpěl, že jo, když utíkal. No a my dneska na počest tyhletý události budeme taky trpět, někdo víc, někdo míň, jo, a budeme běžet tedy na počest toho Václavova běhu i my. Tedy končí běhání na Semilském ostrově a také malé zastavení u sochy svatého Václava. Opakuji již po několikáté, že se jedná o sochu od Františka Hergesela, kterou věnoval František Ladislav Rieger svému otci a ona původně stála na Semilském náměstí na tom rohu parku před nynější Všeobecnou zdravotní pojišťovnou. No ale my na tomto místě zůstaneme. Všímaví Semiláci si jistě všimli, že tam došlo k takovému dost zásadnímu rozpadu schodiště, tak nějakou část to tam vypadalo opravdu neutěšeně, no ale vzali to do rukou semilští farníci a asi brzy bude toto prostředí důstojnější. Hospodé, že tady byli, pak asi 2 měsíce nebyli a teď zase budou. Ale to, aby byli, to je teda velký úsilí. To se podívejte tady, co tu je lidi. No
A kdybych tu byl ještě dvojnásobně, tak to máme za dvojnásobný čas zkrácený udělaný. Aby jsme uzavřeli to svatováclavské dění, tak si pochopitelně musíme přidat ještě nějaký ten sport. 2-3 záběry z minulého týdne, aby se fotbalisté necítili tak nějak pouze zařazení do toho pivního dění a do toho dění prohibice, protože pochopitelně se hrál fotbal a my vás na ta zbývající utkání fotbalového podzimu na Semilský stadion pochopitelně zveme. No ale zůstáváme na něm a konkrétně na tenisových, ale tentokrát nohejbalových kurtech. Přátelé pana Luďka Materny již tradičně pořádají svatováclavský turnaj v nohejbale. Je to asi 8. ročník, nevíme to přesně. Pořádáme to pravidelně na svatého Václava a jelikož na svatého Václava se narodil i pan Materna, tak ten to zaštiťuje, dává ceny. Nevím, co bych vám k tomu ještě řekla. Pravidelně se scházívá 8 až 12 družstev ze širokého okolí. Říkal jsem, že dny máme různé, zmínili jsme den knihoven a postupme ke dni architektury. Krátkou procházku po Similech a potom něčem, co tady v architektuře stojí za zaznamenání, uspořádal Městské muzeum společně s architektem Hilpertem. Takže několik jeho slov a současně také taková malá procházka po Similech, jenom v těch několika našich záběrech. My v budoucnu se pokusíme tento materiál, respektive tu semilskou architekturu, nějak zpracovat do uceleného tvaru. Dneska jsme se sešli na Dni architektury, slavíme ho 30. září a bude se konat komentovaná procházka městem. Začneme u muzea, prohlídneme si obecní dům, budou spořitelny, půjdeme podél Olešky směrem ke kulturnímu domu, navštívíme samozřejmě archiv, budovanou lávku. Nečekejte dopředu, říkám, hluboký historický přehled mých vědomostí, protože jednak nejsem Semilák a jednak jsem neměl úplně tolik času, abych si nastudoval všechny data a osoby a tak dále. Tahle ta procházka by spíš měla být v duchu seznámení se s tím, co v Semilech je, pro toho, kdo se třeba o architekturu zas až tolik nezajímá a mohl by si vlastně tímhletím uvědomit, že i město Semily, který na první pohled neobsahují žádné architektonické hvězdy a hvězdná díla, tak pozornějšímu oku můžou lecos nabídnout. No a den další, respektive jenom malá zastávka v Roprachticích, s tou architekturou se můžeme seznámit i v našem okolí, takže dva příklady. Bezvadně zrekonstruovaná Roprachtická fara a také jeden nízkoenergetický dům. Budeme pokračovat v těch dnech něčeho, tak jsme měli knihovny, měli jsme architekturu, měli jsme svatého Václava a teď den informací. Právě u této příležitosti byly udělovány v Praze ceny otevřeno, zavřeno. Můžeme přistoupit ke druhému místu v kategorii otevřeno, které získávají po druhé Semily. Čili máme dalšího tady, máme rekordmana. A za Semily můžeme poprosit paní místo starostku Lenku Mlenkovou. Já řeknu za co. Je to za určitý komplex poskytovaných informací o činnosti města. Komplex, který v Semilech má již delší historii. Semily v podstatě již na začátku této své éry otevřenosti obdrželi, to znamená v roce 2008, první cenu za transparentnost výběrových řízení. A tentokrát je to jaksi za narůstající a pořád přidávají různé funkcionality takovým konkrétním bodem, který v dobrém přetekla asi kapka ne trpělivosti, ale čeho, vstřícnosti, poroty, bylo, že začali teď relativně nedávno zveřejňovat, když to řeknu lidsky, každou korunu výdajů obce na webu. Čili já jsem se tento víkend podíval a viděl jsem zpátka údaje, třeba řeknu teď z hlavy 350 korun za, teď nevím, co to bylo, nějaké něco, třeba
A samozřejmě je tam i třeba milionová částka a všechny částky, včetně toho, že tam můžu vlastně, jestli si na to dobře pamatuju, kliknout a zobrazí se mi ten dokument tomu, to znamená, buď je to faktura nebo objednávka nebo něco takového. Už od roku 2006, které bylo zmíněno, zveřejňujeme kompletní záznam ze zastupitelstva. V roce 2008 jsme začali na základě dost podrobné směrnice zveřejňovat všechny materiály k veřejným zakázkám. To procento těch 20% je průměr, takže někdy se podaří víc, někdy méně. Já třeba vždycky říkám příklad, kdy jsme udělali zakázku na demolici garáží a rozpočet byl na 1 800 000 Kč a přihlásilo se 39 firem a vysoutěžili jsme to za 364 000 Kč. Takže to je samozřejmě extrémní případ, ale průměrem to opravdu funguje, máme to vyzkoušeno. Tu směrnici jsme nedávno novelizovali v tom smyslu, že držíme hranice 30 000 Kč, kdy od této hranice se všechno soutěží. Možná hlavní vizuální akcí v Semilech, ale současně také prací, činností, budováním bylo montování lávky. Takže den před svatým Václavem na svatého Václava a po svatém Václavu to takto nad korytem řeky Jizery proběhlo. No a teď již nějaké takové zprávy, vyloženě kratičké nebo pohledy na něco nebo někam. Tak tohle to je drák podkrkonošský, vidíte panorama Krkonoš a před ním toho dráčka, tím pádem tady máte záběr ze Semilského náměstí, kdy můžete na drakiádu na Kozákov vyrazit. No, potom snad říká se, že rostou, tak tenhle hříbek je zaručeně dřevěný, ale můžete do toho lesa vyrazit. No a konečně, abychom skončili nějakým takovým veselejším záběrem na Kozákově, jste s námi často, tak tedy krátce tentokrát také. Každý začátek je těžký, takže zkuste to jednou někde se proletět na tandemu a my vám přejeme hezký týden.